Tak, dobrý den, vítám vás. Chtěl jsem vám ukázat, jak se vytváří prostě koš na odpadky. Takže vlastně už to tady mám takové nachystané, se to všechno popropojuje, to je čas těma. Možná už jste to viděli u dispenzů. Vlastně je k tomu potřeba pís, pár redstone torčů a redstone nějaká hrátka. Vlastně funguje to tak, že když do toho minule spadnete, tak vás to nezabije nic. A když do toho hodíte nějakou věc, kterou nechcete, to normálně tak to víte, jako spálí. Můžete tam dole mít lávu, oheň nebo něco, co prostě, aby se to spálilo, nebo to budete mít třeba jenom takto, jako já, že to tam hodím na serveru, tak mi to zase mizí, jak vypnu. A když to chci zpátky, tak tam prostě dojdu, tak dvoře vezmu si to. Vlastně jsem tady dělal různý pokusy s dispenzrama, trampolíny, vlastně tak by to možná mohlo fungovat. Prostě takto jakože vlastně pís pomáhá vyměšťovat a volítat. Tak, to je asi pro dnešek všechno, co jsem vám chtěl ukázat. Děkuji, že jste se dívali a naschle.